Vítejte v malebné obci Radnice, která se pyšní svou polohou v srdci překrásné přírody. Tato lokalita je ideálním místem pro milovníky klidu, turistiky a přírodních krás. Zároveň však nabízí veškerou občanskou vybavenost a strategickou polohu. Jen 15 minut od Rokycan, 20 minut od pulzující Plzně a pouhých 15 minut od nájezdu na dálnici směr Praha či Plzeň. Radnice je místem, kde se snoubí přírodní harmonie s perfektní dostupností. Nabízíme vám zde ke koupi rodinný dům, který prošel kompletní a pečlivou rekonstrukcí interiéru. Dům je dispozičně řešen jako 3+KK s celkovou podlahovou plochou kolem 100 metrů čtverečních, který zaujme nejen svým moderním řešením, ale i praktičností. Nabízí dostatek úložného prostoru pro pohodlné bydlení. Vytápění je zajištěno buď elektrokotlem, nebo kotlem s násypkou na tuhá paliva, což vám dává flexibilitu a komfort. Součástí nemovitosti je také vlastní zahrada, která je ideálním místem pro relaxaci i zábavu. Na zahradě se nachází samostatná stavba, která aktuálně slouží jako letní kuchyň s kuchyňskou linkou, udírnou, kamny, přívodem vody a odpadem. Tento dům nabízí kombinaci moderního bydlení a útulného venkovského stylu, který tvoří ideální místo pro váš nový domov. Dům disponuje rozlehlým podkrovím, které skýtá další potenciál. Můžete zde vytvořit další plnohodnotnou bytovou jednotku pro rozšíření bydlení, vícegenerační rodinu nebo třeba investiční záměr. Tento prostor otevírá možnosti pro vaše plány. Okolí Radnici doslova rájem pro milovníky přírody. Malebná krajina plná lesů a luk přímo vybízí k procházkám, cykloturistice a dalším outdoorovým aktivitám. Více informací o této nemovitosti najdete na webových stránkách www.doomradnice.cz. Přijďte se přesvědčit sami a objevte kouzlo této nemovitosti a její možnosti.